Takže zdravím tady Pendy a neuvěříte, co máme dneska za nový video. Dneska to bude Stoka Boka. Po dlouhé době. Jo. Dneska to budeme dělat malou nemocnici. Za free. Takže kdo by se chtěl inspirovat, může se, mně to nevadí. I když můžete kopírovat, můžete to nabrat i něčím jiným. Prostě mě to nevadí. Mě to prostě nevadí, chápete mě, ne? Dobrý. Budeme dělat prostě takovou malinkatou nemocnici. Tady se bude všechno odehrávat tady v tom. Tam budou židličky, čekárna a tak. Vždycky jak bývají tady v nevím, jak to mám říct, víte, jak jsou diabeti? Prostě ty děti, co mají diabetes. Tak tam ta nemocnice, tak tam jsou jak kdyby čekárny a tam jsou u toho televize. Takže tady budou čekárny s televizou. Yippee. A semka dáme takhle tohle, pak tam budou malinkatý děti a tak. Tady bude prostě ta čekárna a tady už uděláme jeden pokoj z toho pacienta. Tady bude mít postel. Uděláme to, aby to vypadalo fakt jako pacient. Jako chápete, pro pacienta místnost. Tak tady máme víc postýlek, protože v nemocnici je víc postýlek, než si myslíte. Já tam jednou byla, protože jsem měla diabetes, mám ho ještě teď, protože ho budu mít do nekonečna, až umřu, chápete mě. Výborně. A takže tady máme různý postýlky, kde je víc lidí. A bude to druhý part, to bude o tom, že chápete prostě, že rozmazlená holka udělá si dítě, máma o tom nebude vědět, až bude mít to svoje dítě, tak ona právě, že přijde za tou mámou, máma ju serve, že jí to neřekla a prostě bude mít zaracha a bude zamčena u nich doma, takže to je hodně drastický. Tady budou přichystaný balonky, aby mohly děti podpořit rodiče. Třeba, že přijdou za nima, dají jim balonky, prostě chápete mě. Že prostě dobrý, doufáme, že přežiješ a tak, chápete. Tady ty balonky, ty modro žlutý, kdyby se to obrátili, tak to vypadá jako Ukrajina. Mě strašně zaujalo. Takže tady jdeme udělat teďka ty pokojíčky pro děti. Tady budou malinké ty děti, chápete mě. Tak baby box. A tady máme klíče od těch různých pokojů. Pokoj 1, pokoj 2, pokoj 3, pokoj 4, pokoj 5, už neumím mluvit, výbor. Tady je čekárna, tady je ten pro to malinkatý dítě, to tam bude si hrát. A to tam bude dělat ty věci a bude tam chodit doktorky chodit a vyšetřovat je. A tady budou záchody. Tady prostě budou záchodky. Tady budou sprchy takhle. A víte, jak vypadají v nemocnicích záchodky, ani to bývá takhle, že to máte takhle ten záchod. Máte tam i na opěradle záchod. A tady máte toto. A pak tam máte zrcadlo, prostě všechno, věci a tak, chápete mě. A toaleťák, chápete prostě, to by to bylo bez záchod, kdyby tam nebyl toaleťák. To by byl nejhorší záchod. Smyko hodíme poličku, pozor. Můžete se pak třeba inspirovat, mě to prostě nevadí, 20%, no tak se na to vykašlu. Vybiju se mobil, abych mohla tady natočit video prostě. Tak, mýdlo. Hřebínek. A tady máme, v tomhle máme tady takový kalíšek. A to můžete použít na kartáčky. Já jsem to zjistila až dneska. U kamošky mobilu. Hezký to bylo tam udělaný. Takže tady máte kartáčky, prostě chápete. Tady máte hřeben, fuj, to nebude tam.
kartáčky budou, ne v tom, tady budou kartáčky. Hodíme k tomu ještě zubní pastu. A tam si pak budou dělat ty věci, vyčistit si zuby a pak jít spát. Tady bude to vždycky to oblečení, co mají na sobě. Nevím, jaký budou mít, prostě chápete, nevím. Tady budou třeba ručníky na umytí, jak chápete. Tak, tady budou ručníčky. Tak a tak. Takhle se mi to líbí, semka, jenom, neumím mluvit, jenom semka dáme nějaký světlo, aby jsme tady večer nebyli poslepu. Tak, tady máme světýlko třeba tady a tady. Takhle se mi to prostě tím líbí, tady pak něco v té místnosti doděláme. A tady už mám připravený pár věcí a jdu si udělat postavičky, tak já se vám ozvu, až budou hotové postavičky. Takže máme, toto je maminka, tohle je dítě, co má žloutenku, tohle je tatínek. Jipí. A seženeme nějaké postavičky, aby ještě mohli, jakože chápete mě, dělat ty, co tam dělajou, ty doktory a tak. Takže tady je mamka a dítě. A kde by mohlo být to dítě, ten, co tam dělá, provozuje věci? Asi tady naše oblíbená. A co děláme jako tady to, třeba. Mně se to líbí, tak kočím já pro oblečení. Takže já vám tady teďka tam vám hodím střih. 3, 2, 1, teď. My jsme našli teda nějaké to oblečení, aby nás nikdo nepoznal, tak se jdeme ostříhat. Dobrý den, my jsme tady od doktorky a potřebujeme nějak zamaskovat naše vidění. Samozřejmě, běžte tam tudy. Moc vám děkujeme. Čau, vypadáte nádherně. Fuj, běž pryč od nás. A proč to mám jako udělat? Protože... Au, to fakt bolí. Já to vezmu za vás, pardon paní, on je novej. Děkujeme moc vám. Jste nádherný. Já vím, děkujeme moc. Tak pojďte, jdeme na to. Ty bys jaký chtěla vlasy? Já vám řeknu stop, ano? Tak. Stop. Tak jo. Postříhám vás. Tak. Máte to nádherný. Můžete si jít sednout na umývací. A tebe? Pardon. A tebe strčíme do skříně. Běž. Tak nějak ho tam narvu. Konečně. Už nás nebude otřebovat. Tak pojďte ještě si vysednout. Můžete to? Tady ty pasy? Jo, klidně. Jsem moc hodná. Děkuju. Já se snažím být hodná. Já umiju hlavu. Vydržte. Umiju vaše kolegyni. Děkuju. Tady vám ještě umiju hlavičku. Měla blbne voda, takže nám moc nikdy neteče. Dobrý, vám teče. A holky, jaký byste chtěli barvy vlasů? Já bych si dala barvu vlasů takovou, nevím, blond? Takovouhle? To je nádherná, moc vám děkuju. Není zač. Já vám taky moc děkuju, že jste semka přišli. A vy, paní? Já si tady nechám, jaký asi to mám. Mně se to tak líbí červení, nebo se dám hnědou. Jo, moc vám děkujem. A ještě mám posinku. Naschledanou. Můžu si mě tady ovat vzít? Jo, vemte si, co chcete. Tady máte i ručníky pro vaše pacienty. Tak jo, moc vám děkujeme. Naschledanou. Naschle. Moje kolegyně se vrátila zpátky, takže jdu koupit nějaký věci. Dobrý den. Dobrý den. Bazar? Děkuju. Tady máme peníze, to o tom vím, takže si už mám našetřený pár peněz na to naše, nevím, jak se to jmenuje teďka, nemocnici. Paní, můžu si půjčit vaši peněženku? Samozřejmě, dámy. Teda dámičko.
Moc děkuju. A tady ještě vezmu z mojí bankovky. Jak kdyby bankovky. Banky, moje penízky. Co? Ne, nic. Nebudu utrácet zbytečně penízky. Co se nám bude hodit nádherně. Vezmeme to, tady to schováme. Ať mě nikdo nevidí, že jsem nějaká podezřelá. Dobrý den, děkuju. Ano, tady máte peníze, moc vám děkujeme, nashledanou. Naschle. Dobrý den, už jsme zpátky. Dobrý den, mýho syna bolí bříško. Já se na něho hnedka kouknu, vydržte. Pojď, já tady semka přinesu židličku, vydrž, jo? Pardon, že to dělám bez stříhnutí, něco hledám tady dobrýho. Ne, fuj. Sedni si mi tady a já se na tebe prokouknu. Běžte zatím tam, tak jo. Dobrý den, já jsem tady koupila věci, které nejsou pro vás dobrý. To vám tam dám já, dejte mi to. Tak co je to dobrý? Protože tam mu bříško. No vypadá to, že má průjem a ještě k tomu má žloutenku, takže to bude, nechci nic říkat, ale hodně těžký. Ať budem tady, nebo půjdem domů? Bohužel budete muset být tady, omlouvám se. Tak jo, můžu jít za mamkou? Jo, tak běžte, běž. Maminko, prej tady bude muset zůstat. Prej mám žloutenku a průjem. A prej to není moc dobrý. Co? Ne, zlatíčko, to bude dobrý, neboj se. Ježiši, teď to mě ostarajou, to nevadí. Já mu to teďka střihnu. Tohle konec videa. Tady máme věci už daný. A kdybyste chtěli druhý part, jak budeme operovat malýho a i rodinu, protože prostě mají nějakou chorobu a prostě tak prostě musíme operovat. A když chcete vidět operaci, tak můžete dát zahodit like a odběr. Takže čau.